jednou prosit před startem o maximální uvolnění prostoru kolem kádě, aby se tam nikdo nemutal. Prosím všechny diváky, aby se od té kádě vzdálili trošku tam někde za tu ohraničující pasku. Děkuji. Připravte se! Pozor! Čas, Rušpach Vepsi, je 23,278 tisícím vteřiny. Ještě jednou opakuji, dosažený čas Nové Vsi je 23,278 tisícím vteřiny.